Ahoj děti. Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5 prázdná hvězdička. A vidím, že nás zde Matýsek bude učit psát číslo 4. Přečteme si zadání v prvním cvičení. Jednoduchá záležitost, vy už jste to přečetli, Napiš číslo 4. Podíváme se krátce do animace na to, jak se číslo čtyři píše, tak tohle je čtyřka. A kde začneme? Začneme nahoře, pojedeme šikmo dolů, tam se zastavíme, budeme pokračovat doprava vodorovně. Tak a potom to ze zhora dolů přeškrtneme takovou čárkou. Tak to je číslo 4 to by nám jako ukázka stačilo, protože tyhle ty řádky už zvládneme sami. Tak, ještě jednou, tady máme tu žlutou kartu, kde budeme trénovat, takže začínáme nahoře, šikmo dolů, tam se zastavíme v prostředku a zleva doprava, no, vodorovnou čáru, mně se to trošku prohnulo. A ještě přeškrtneme. No a teďka můžete různými barvami trénovat tu čtyřku. Tak, natrénujeme. Měli bychom se pohybovat co nejblíže té přerušované čáry. Tak, výborně. Tak, a když to budete mít natrénované, tak si vemte do ruky tušku, která bude samozřejmě ořezaná a pokud se budete chtět pustit do těchto těch řádků, tak srovnejte svoje sezení, opřené nohy, rovná záda, ruka, která píše, drží tušku ve třech prstech a ta, která nepíše, je pod psaním. Tak jsme srovnání, ořezaná tuška, ještě jednou připomínám, dáme se do toho tak... Nad tady tou čtyřkou si ještě ve vzduchu několikrát objedu. Tak. A začínám na druhé pomocné lince. Pod první, těsně pod první pomocnou linku, tam se zastavím. Rovně zleva doprava a přeškrtnu až na řádek. Tak, takhle. Obtáhnu všechny tečkované čtyřky. No, soustředím se. Nejedu pomalu ani rychle. Kdybych jel pomalu, tak se mně bude hodně klepat ruka. Kdybych jel rychle, no, tak by to také nemuselo dobře dopadnout. Tak, první řádek, čtyřek obtažených. Druhý řádek, ještě to tady udělám ve vzduchu. Tak, několikrát. Zopakuji si čtyřku tečkovanou, ta se mi moc nepovedla, ale tady to bude teďka nejdůležitější. Takže znovu začínám na druhé pomocné lince, pojedu těsně pod první, pod línkou a potom to takhle přetáhnu tou čárkou. Jas, yes, dva, tři. Není špatné si tu čtyřku již představit, že už je tady napsaná a potom ji budeme Jakoby obtahovat. Tak. Židlička, nožička. Šikmo dolů, rovně a přetrhneme. Šikmo, rovně a nožička. Šikmo, rovně a nožička. Tak a teď, se prohlédnu, teď si prohlédnu, jak jsem psal a která se mi nejvíc líbí. No, čtyřky se mě vedly, ale já bych řekl, že se mi možná asi nejvíce povedla tahle. Ale to je moje práce a já si myslím, že vám se dařilo také a dařit se ještě bude dál.